večer, děkuji úctivě. Dobrý večer. Dobrý večer, tak žijeme všichni teďko tou aférou pana Ransdorfa. To se nedá minout, že jo? To je přece jenom událost, která se v osadě jen tak neodehraje. A ještě je to napojený na bratry Slováky, takže nádhera. To takový vánoční dárek v podstatě. Já to teda sleduju pečlivě, ono je to hrozně zajímavý, když to sledujete pečlivě, protože nejdřív jsem si úplně mě ochromila ta částka 9 miliard. To je rozpočet Bratislavy, prej. Ale no, samozřejmě jsem si říkal, Bůh ví, jak to bude, a je to strašně zajímavý, hlavně když sledujete to vyprávění pana Ransdorfa, jak on to vysvětluje, protože on říká, že nikomu nenaletěl, že si velmi dobře seznámil s těma podkladama a že skutečně naznačovali nějaký dědictví. Ale hned v další větě říká, že ty papíry, co naznačovali to dědictví, viděl těsně předtím, než šli do té banky. A takže studoval třeba 4 hodiny nebo 10 minut, nevím. A pak je druhá věc, která je kuriozní, že tam měl s těma třema lidma, z nichž dva už údajně byli trestaný. Takže je vidět, že dlouho si vybíral, s kým vyrazit do Švýcarska. Pak je kuriozní, že tam měl proto, aby tam navázal vztahy mezi tím člověkem, co má dědit, a tou bankou. A teď já jsem si představil, jak by to proběhlo, kdyby to bylo podle pana Ransdorfa. Že on by řekl, já jsem přijel navázat vztahy, oni by řekli, dobře, on by řekl, tady Lukáš má dědi 9 miliard a tady se s ním nikdo nebaví, a tam by někdo řekl, dobře, mi pro někoho dojdem, někdo by přišel a řekl by, já jsem bankovní úředník, a pan Ransdorf by řekl, já jsem sem přijel, vy se s ním vůbec nebavíte, než že mu prej posíláte výpisy, a ten bankovní úředník by měl dělat co? Obejmout pana Ransdorfa a říct, moc ho od nás pozdravujte a my se za ním zastavíme, nebo ať přijde, nebo sejdeme se v létě na přehradě někde. Jako, jak ty vztahy? Já mám v české bance peníze a nemáme žádný vztahy taky celkem. Chodí jenom výpisy. Takže další. Pak jsem si říkal, že je kuriozní, že pan Ransdorf objevil, že ve Švýcarsku má ohromnou moc bankovní sektor a policie. On tam teda v bance, myslím, byl jenom z recepční, jak to tak odhaduju, ale oni je sebrali nějak hned, protože údajně došlo k nějakému nevhodnému chování. Ale já myslím, že je možný, že se ve švýcarské bance dozvěděli, že jim vniknul do budovy komunista. A na to je Švýcarsko opatrný. Protože kdyby byli ve Švýcarsku komunisti jako tady, tak by Švýcarsko nebylo Švýcarskem. To oni si pohlídají. No nicméně, do toho jsme se dozvěděli, že pan Ransdorf je nevinný, ale podle švýcarského systému, který je jiný než český, je obviněný. Ale náš ústřední výbor komunistické strany ho považuje za nevinného, což nám naštěstí může být jedno. Co si myslí ústřední výbor komunistické strany Čech a Moravy. Ale celá ta kauza je něčím unikátní ještě v tom, že všimněte si s dovolením, že pan Ransdorf je taky z prognostického ústavu. To je Zeman, Klaus a Ransdorf. Ještě dlouhý je odtamtud. Dva už se stali prezidentama. Hrozí Ransdorf, dlouhý je v záloze. Ten ústav nám byl čert dlužný. A mě ještě napadlo, jestli nedošlo k mýlce v tom názvu. Že to možná neměl být prognostický ústav, ale diagnostický ústav. No nicméně, to je jedno, dámy a pánové. My máme tohleto vysílání v tomhle roce naposledy, pak až v lednu. Dovolte mi, abych vám popřál krásný příští rok, a budete-li to brát jako já, tak já jsem na tom tak, že každý rok, který prožijeme v míru, považuji za krásný. Přejme si, aby takový byl ten příští.